No a já myslím, že tu baterku nebudu muset nabíjat. Ale pěkně jako Wendy nebo. Píčo, vždycky to to nebo mě. Ty to točíš? Zatáhni dekompresa. To tam není vlastně ten lauk, vole. Nejde to. Dej tam jiný pís, píčo. To se na generálku tohle. Hej, máte to nějak to učit, vole, odolitat, jo? Hej, vždycky tam bylo o tom... Kurva! To je vysoká koza na mě. To je topí já židličku. To není jak jezdík z zeru, že? Není bez jezdíku. Ale tam u něho to pěkný. Ale jo, voní to, ne? Židličku. To je zapotřebí, jo. A kurva. Ty vole, a do prdele. A do prdele. Drž mu to židlu. To tady je ohluchne, až to vysme, ty vole. Plín, ale, plín, jo. Plín jsem měl. Kurva, to bych nastartoval a já se sádrou. Tak ukáž se. Kurva, nebudu tady šaškovat. No, to jsou řečí do pranice. Nahoru. Dělej. Kurva, neschytám. To už tam si něco nejdo. Tak to točím. Kurva, až si to střelí, tak tady ho uchvem, vole. Hej, Mači, to si dáš. Leďo, kde to sedíš? To tam. Víno. Víno, není, už je to. No, já to ale neslyším. Já mi baterka. Já ti říkám, vaka, ty jak pokud, jo. Tak no, to ne, no, vaka, ne, ty to vole, přepadla. Hej, bez toho nechyta. Zidar malý to je mě plynu při tom tamto. Ne, ne, já vůbec nápadu. A já to napadím. Ní, 10, 20, 10. Ta baterka je hodno. Kovi, kopni to. My končíme, hoši. Končíme, já zpěrám. Já klaním ho, tak se. A co za to těl? Nic. Ani Honolulu? Ani Kazachstán, řekni si Honolulu, vole. To já si tam vrním, jo. Musíš to odpíchnout. Odpaňování flašky, ty vole. Děle, já odpaň to. A on natáčí, ale. Já jsem to bol vidět. Co natáčíš, ty nebo prd? Ty vole, to stříká všude. Jasko, vole. Ty odpaň je, vole. Cože to je? Francouzská kultura. Ukáž francouzskou kulturu. Že to máš až na obočí, vole. To bude dobrý s tím olejem. No, že to pomáže. Ej, to si vědět, že jsem opínal se. Dobrý, hej, co blbneš, ty vole. Jo, dík, vole. Ne. Ne. Počkej, ty říkáš, že to nevěděl. Tak by to chytlo. Nevěřím, důkaz místo slibu. Já to mám tu pravou vždycky, vole. Ale chytka ne, protože to blbohoslavu. Tak? Ty vole, já to ani nebylo tu vlastně, hele. Já to zkus dolů, zkus dolů. Nebudeš přizvádět imitací, já to nevím. Nechom se jde v polci, když tam dlouho nevím. Freestyle? No hand! Miro! Miro, lazy boy je tam hoď. To bych se tady, vole. Tady dole. Lazy boy je tam hoď. Jaj, vole, bolí mě. Ček, já to natáčím. A beru, no, tak to vím. Ještě jednou, repete. Dobrý, to chtěl říct! Hej,
Rová, to už stačí. Nebo si ublížíš, pojď. Pojď dolů, pojď. Už tu máme mohy dolů.